Ahoj, opět vás vítám u hry Expedition Zero. A možná jsem minule zapomněl trošku zmínit, že tato hra má vazby na Českou republiku. Ale to si myslím, že si zjistíte, anebo možná i víte. Nicméně ano, je to tak. Je to tak, zapomněl jsem říct, že na této hře se podíleli, respektive ji udělali v Čechách. No, nicméně koukám, že loot se tu normálně respawnuje, takže si tu můžeme takhle dokola lootit a stačí u toho jenom vypnout a zapnout hru. Což teda nevím, jestli je dobře, jestli je to špatně, jestli je to mechanika, kterou chceme nebo nechceme používat, protože já vlastně ani nevím, jak důležitý tady ten loot samotný bude. Ale nechci tím zdržovat, takže já si doprojdu tenhle barák a rozeberu ty součástky a uvidíme se venku. V tuto chvíli teda máme plně dobitou baterku, máme životy, je nám i teploučko, což ještě chvilku můžeme postát i klidně ve dveřích, aby nám teplo bylo. No a máme tady jednak na nějaký teda zásoby v tom lese, jasně. No a máme najít způsob, jak zničit tu nákazu. No, uvidíme, jak se to podaří. Tak, máme teda zbraň, do které zatím nemáme munici. Máme páčidlo, jestli se nepletu, a to je všechno. Jo, a světýlko máme, jasně. Který teda nám vybíjí naši baterku, že já si opět dobiju. No a přesuneme se teda do toho lesa a uvidíme, co nás čeká tam. Tohle to má být teda ten les, se zdá. Můžeme už tu používat mapu, což je novinka, OK. A já bych začal tím, že si to tady uložíme. No, vzhledem k tomu, že nevím, co bychom tu měli přesně hledat, kam jít, tak klidně asi začnu tím, že se podívám tady na věž, to vypadá jak OK. Super, máme munici. Teď je otázka, jestli to je dobře, nebo je to špatně, protože když najdu munici, tak to většinou znamená, že přijdou nepřátelé. A vzhledem k tomu, že jsme ještě nepotkali nic nepřátelského, tak si myslím, že tady by bohužel mohla nastat ta správná chvíle k tomu něco potkat. Protože se obávám, že vývojáři nás budou chtít seznámit s tím, co tu je. Takže munici už jsme bohužel dostali, takže teď už jenom otázka, kdy něco přijde. No, zatím tu po nás nic nestřílí, já nevím, jestli tady budou lidi nebo zvířata, nebo co vlastně bude se nás pokoušet v této hře zabít. Ok, tady nikde nic nevidím. Můžeme akorát vylutit takhle kontejner, jasně. Tak jinak nikde nic, co tohle? Data dostáváme nějaký. Jsme v nějakým, jasně, vojenský stany. Jasně, vojenský stany, ok. Je tu něco zajímavého. Tady jsou nějaký vojenské zásoby. Super. Výborný. Nešlo to nějak potichu. Ty kráso. No a nevím jak vy, ale jeho už rád nechci dál. Wow. Našli jsme nějaký signál, dobře. A ještě musíme zjistit, jak se k němu budeme asi přibližovat. To znamená, že já takhle popojdu, jsme 180, 41, ok. Tady je dřevo, tady jsou další munice. Jasně, takže tímhle směrem potom je. Můžeme si tu udělat mega backpack. Což znamená asi rozšíření baťohu. 20 elektro, 50 železo. To máme. Takže bychom si to vyrobili rovnou. Máme velký baťoh, já nevím, jestli to budeme úplně potřebovat k něčemu, ale tak lepší si to vzít a nepotřebovat asi ne. Wow, mega backpack je fakt mega. OK, a šlo by tohle i rozebrat? Šlo, super. Super, super. To vypadá, že přišla nějaká bouře venku. Z toho teda moc radost nemám. Nevím totiž,
Wow, nám docela rychle ubývá jakýsi chlad nebo teplo nebo něco takového. To vůbec není dobrý, nebo nevypadá dobře. No, to je nějaká centrála, battery charger, OK. Že z trubí baterky, jenomže to není to, co by nás tak trápilo. U nás tu spíš teďko trápí chlad. Trápí nás tu chlad, je nám prostě zima. Okay, vzhledem k tomu, že je tu ten battery charger, tak to nemusím vypínat, nemusím tím úplně šetřit. Nicméně. Tak tady jsme nekoukali, OK. OK. Tak my máme nějaký dřevo u sebe, dá se údajně někde s tím něco zapálit. Nevím, mám tu očekávat nějaký něco, nebo nemám. Tak, co je tohle, to vypadá jak nějaký palivo. S tím se asi nic dělat nedá, toto je asi jenom tak jako pro design. Jasně, jasně, tady se asi tankovalo, OK. Tak mrkneme do toho druhého stanu, jestli tam teda něco najdeme, nicméně ta teplota je pro nás a my odce budeme moc odjet. OK. OK, OK, to se jeví jako řešení. Tohle vypadá, že se tu můžeme i vyspat, fajn. Tady máme další report, já ho číst nebudu, ale jestli vás to zajímá, tak si to zastavte, přečtěte si ho. Tak vezmeme si tu nějakou tu munici. Můžeme vybrat rádio, nicméně my za chvíli zmrzneme, jestli se nám nepodaří něco vymyslet. A tady můžeme zapálit teda oheň. Jestli to můžeme ohřát? Super. Super. Můžeme se tu i vyspat. Jasně. To nám ale teplo nedoplnilo. Fajn. Já teda počkám, až se zahřejeme, zajdu do bý baterky a pak spolu budeme pokračovat dál. Baterky máme nabitý, je nám teplo. Tady jsou ještě nějaký stany, ale to, jestli jsem pochopil dobře, tak nějaký zbořený, zničený, nevím. Takže tam se asi nedostaneme. Tady odsud jsme přišli, takže můžeme pokračovat buď rovně doleva nebo doprava. Jinou možnost v podstatě nemáme. Když se podívám na mapu, vzhledem k tomu, kde jsme, tak bych možná vyrazil klidně tady doleva. Ale tady si můžeme vzít ještě nějaký dřevo další, jasně, další místo, kde bychom si mohli udělat teplo. A kde máme to zařízení, které jsme uměli vyhledávat tady. No a zkusil bych jít tady po tom signálu, uvidíme, kam nás to prostě zavede. Já asi zatím vypnu tu baterku, protože sice to moc nevidíme, ale vidíme ty světla, které nás jakoby navigujou, kam máme jít. A stejně tu nic jiného moc vidět není. Takže bych zkusil takhle pokračovat. No, uvidíme, co nás tady čeká a nemine. Předpokládám, že ten signál, jasně, klesá to. Takže se k tomu přibližujeme. Ať je to, co je to. Předpokládám, že to budou nějaký ty zásoby. Co to je před náma? To je jenom pařez? Doufám, že jo. Tak, jinak tu nikde nic nevidím. Takže asi dobrý, proto tu svítí zeleně nalevo. Okay. Tady můžeme vzít nějaký dřevo, super. Je tu rádio, to můžeme rozebrat, to je taky dobrý. Musíme rozebrat ty suroviny, když jsme byli tam v tom kempu. Byla tam ta tiskárna, ale to už je teď jedno. A to už je pozdě.
Železná bedna, OK, tady se můžeme ohřát. To asi zatím úplně nepotřebuju. Teď se budeme podívat tamhle za tím světlem. Uvidíme, co nás tam čeká. Tady jinak nic nikde nevidím. Nevidím nic ani tady u toho světla. Proč je tu takhle světlo, který nic nedělá? Má nás to někam tady nasměrovat? To mě vede jakoby zpátky, když... Tady jsou asi nějaký budovy? Jo, je to nějaká budova. Zdalujeme se od toho signálu, OK. OK, tady je nějaká budova. Fajn. Bandáž. Rozbitý vařič, paráda. To je jediné, co tu vidím zatím. Co to je? Je to živý? Že si tu můžu vzít ty suroviny. Tohle printer dáš. Dobrý, exoskeleton modul. Zvedne nám to nosnost, rychlost a tak dál. Je to děsivý ty zvuky, co to dělá, ale já nevím, co to má být. Prak nemrtvej nějaký. Krása, co se tady pro boha stalo? Tak naházíme tam tohle ty všechny věci, co ta bandáž, ta nás může trošku vyléčit, super. Tohle. Prosím tohle vyrobit. Všechno si vezmu. Paráda. A bude nám to ustavičně žrát elektřinu, paráda. To nevím v závěru, jestli chci. Ještě chvíli jsem to tu pozoroval a já nevím, zkusíme na to zasvítit. Plně nás to ignoruje, ať je to, co je to. Má to v ruce sekeru, to by se možná mohla hodit na něco. No tak, to živý určitě není. Teď nevím, kde to je. OK. Fajn. Zabili jsme to potichu. Tohle si zjít nemůžu, jo? OK. OK. Tak dobijeme ještě baterky. Paráda. Co tu je jinak dalšího? Tu akorátle věci, vybavení, jasně. Začínáme mrznout, paráda. Televize. K ničemu. Že tu dál není vůbec nic, potřeba bych najít, tady se můžeme zahřát. Tak, protože je nám docela velká zima, takže já se tu ohřeju, doplním baterky a pak vyrazíme spolu dál. Tak tady se zdá teda, že jsme doplnili všechno, co jsme mohli. A asi teda zkusíme vyrazit zase směrem zpátky, protože tady nic víc už nevidím. Můžeme se teda jako porozhlídnout okolo té boudy, jestli tu někde jako... Něco není, ale takhle se nezdá. Já bych se vrátil zpátky na tu cestu a zkusíme prostě pokračovat, kam nás to zavede.
Chci vypnout tu baterku, protože už ten exoskeleton sám o sobě nám trošku ubírá. Ubírá tu baterii, tak ať ji zbytečně vyplejtváme. No, uvidíme, co najdeme tady po cestě směrem dál, teda když půjdeme. Tak jsou tu všude taky nějaký boudy, to vypadá jak pozorovatelná. To je nějaký vozidlo. Puštěný nic v něm. Tak něco je tamhle, něco je tady, tak zkusíme se podívat tady na tu strukturu. Máme docela dost munice, tak se tolik snad nemusíme bát. Ok, workshop. Je to nějaký workshop, ať to znamená, co chce. Bude tu pravděpodobně, předpokládám, hromada věcí. Tak, nic nebezpečného tu v tuhle chvíli nevidím. Dáš se tu opět dobít baterky. A hele, můžeme si udělat... Isolation modul. To znamená, že asi bude odolnější proti... Proti tomu... Teplotě? Otázka, kam se to bude všechno dávat. A tady plynovou masku, která nás bude chránit proti nějakým plynům, předpokládám, a takovýmhle věcem v ovzduší, co jiného by plynová maska si dělala. Tak, máme na výrobu obojího, máme, ok, no bych tady tím, děláme prostě oboje, tak, co tu budeme řešit, tohle se dá dát sem, tohle se dá dát místo masky, teda místo setla. Ok, jak to vypadá, že to máme na sobě? Nějak extra, nic speciálního to nedělá, ale už nemůžeme svítit, což je logický. Zdá se, že se neníčí, což je jaký fajn. Okay. Otázka, jak poznáme, že ji zrovna potřebujeme využít, to nevím. A tak snad ta situace bude taková, že to poznáme, no. Nicméně teď bych si zahrotil to světlo a půjdeme to tu prozkoumat, uvidíme, co tu najdu. Já to asi proběhnu a pokud bych našel něco zajímavého, tak se uvidíme. Wow, generátor nějakého pole. A pokud bych nenašel nic zajímavého, tak se sejdeme tady, já si tu doplním zase teplo a doplním baterku a budu tady připravený. Našli jsme relativně dost věcí, našel jsem ještě nějakou munici, ale nic úplně speciálního nebo zajímavého tu nebylo. Můžeme se ještě podívat, tady je další jedla bouda. Doufám, že tím keřem, jo, dá se tím projít. Tak tady je jenom munice, jinak tu nic nevidím, tam to vypadá kostel. Ok. Jinak takhle z vyhlídky není vidět vůbec nic. Fajn. Takže můžeme zkusit tamhle do kostela vyrazit. A tady z toho sila asi taky nic nezískáme, předpokládám. No, dá se tu vylíst nahoru. Nebo nedá. Ne. Buď nevím, jak se v této hře leze, nebo to nejde. Tak doufám, že to spíš nejde. Tady vzadu nic není, tak to obejdu ještě dokola, doplním ty... A hele, tady toho vypadá, že je ještě docela dost. Tady je vchod zepředu, tak já to oběhnu. Co je tady? Je tu pila. Takže jenom matroš, jasně. A tady jinak nic. Prostě jenom bedny. Dalších pár kulek. Ok, tak nic, tak já jsem měl z toho trošku radost, že jsem tu našel další nějaký věci a evidentně nic. Dobrá, takže já půjdu znova doplnit teplo, doplnit baterku, protože jak můžete vidět, ta baterie nám klesá úplně neskutečnou rychlostí. A pak se zkusíme asi přesunout k tomu kostelu, protože nevím, kam jinam bychom šli. Nebo teoreticky, no uvidíme. Ok, baterii máme doplněnou, co se týče tepla taky, tak zkusíme prostě vyrazit tady směrem
Směrem dál. No teoreticky jsme 63 metrů od nějakého signálu. Já zkusím jít směrem sem, jestli se vzdálíme. 60, OK, takže půjdeme tady dozadu. Jasně, oko workshopu dozadu. Tady napravo je teda kostel nějaký. Tam teďko nepůjdeme. Tam se vrátím ještě tak později. Tak jdu úmyslně potně, protože nevím, jestli se mám před něčím schovávat. Zároveň ta baterie nám dochází fakt rychle. Wow, tady je odbočka k tomu kostelu, mám se tady podívat. 52, když půjdu tady dál. Jdeme k tomu. Tady už se vzdalujeme, takže jdeme do kostela se podívat. Vypadá to, že něco je v tom kostele. OK. Přesně tak. Vidíte, kdo je co? Data se stahujou. Už nevím, jestli je dobře, doufejme, že jo. Tak, nová lokace, kostel. Super. Je otevřeno, super. Někdo tam je? Takže je to člověk? No, chvilku už to tu sleduju. Zdá se, že tam jsou lidi, ale nechce se mi tomu věřit, že by to bylo takhle prostý a jednoduchý. Spíš ty lidi mi přijdou jak duchové nějaký. No, baterku máme doplněnou, tak uvidíme, co se stane. Si bych možná odložil zbraň. A zdá se, že skutečně vidíme duchy. Oni se tu modlí. OK. Zdá se, že se s tím dá nějak hnout. Protože to vypadá, že to je nějaká cesta dolů. Super. Já si vždycky přál se dozvědět. OK. Zdá se mi ale, že tady není taková zima. Ne, ne, ne. Topit teď nepotřebuju. Tak, jsou tu nějaký zásoby. OK. Printer. OK, budeme umět vyrábět teplo. Jenomže zase za baterku, což teda nevím, jestli je úplně rozumné. Na druhou stranu poslední dobou se zdá, že ty baterie se dají doplňovat téměř všude. A nevím, jak vám, ale přijde mi, že se tu zved nějaký hluk. Ne, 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 no to je jedno. Jsem prostě udělal dva. OK, tohle to asi nepůjde takhle rozebrat, co? Ne. OK. Jsme vyplejtvali nějaký suroviny, ale suroviny máme hromadu, takže nevím, jestli to vadí. Nicméně nám teď rychle bude docházet baterka a stále se zdá, že teplo ubejvá, že nepřibejvá. To je hluk, kde tady vodníka je odsud. Tady furt jsou duchové, OK. Jinak tu nikde nic nevidím. S obrazama se asi hnout nedá, co? Bych předpokládal, že bude něco tam u těch varhan na druhý straně, nebo respektive v tom druhém patře. Tady jinak nikde nic vidět není, tady nějaký spadlý obrazy. Jasný.
Nic zajímavého. Tady doplním baterku. A zkusíme se podívat teda nahoru. Řeš, jestli bych neměl zavírat dveře, protože je možný, že ty monstra, který tu jsou, nevím, jestli to byly teda přímo zombíci, nebo co to mělo být, co jsme potkali, tak se zdálo. Aha, dobře, mohli jsme zvednout obraz. To nevím, jestli bylo rozumný teda. Nemůžu teda zvednout i tenhle spadlý obraz? Můžu, OK. Nevím teda, co se bude dít dál, uvidíme. Tak, mrkneme tady nahoru, tady je další duch. Duchem se nic dělat a nedá. A když zvednu ten obraz, co on kouká na něj. OK. Tak, předpokládám, že tady půjde, nepůjde tu nic zahrát, jo. OK. Já jsem si byl téměř jistý tím, že půjde. Tak, tady vypadá, že nic nejde. Chci říct, že mě docela děsí jak dupu. Nejde teda nic zmáčknout, jo? Ne. Pokládám, že když takhle dupu, tak asi nemá smysl žádný stealth. Protože... to asi budu dost nápadnej. Dobil jsem baterku a jdu se teda podívat, tady je další obraz, to je spadlý, jasně. OK. Takže když jsme zvedli všechny obrazy, tak se nám to tu otevřelo, ať to znamená cokoliv. Tak já přemýšlím, nám zase taková zima tady není, takže bych tohle to sundal. A uvidíme, uvidíme, jak to půjde bez toho. Teď si myslím, že tu baterku budu potřeba víc. OK. Naši jsme teda zvláštní podzemí. OK, něco jsme sebrali. Řekl bych, že jsou to nějaký vzorky vyloženě toho živého organismu, co tu žije. Super. Proč to tu takhle problikává? To byla jako nějaká radiace, nebo to jako mělo být? Ale tady jsou nějaký pilulky s lékama, je to nějaká munice. Ale jinak tu jakoby nic nevidím. No já myslím, že tady to dneska ukončíme. Ukázali jsme si kostel a prošli jsme teda ještě něco málo okolo. A myslím si, že v nejlepším je potřeba to ukončit. Já doufám, že se vám hra líbí. Dejte mi určitě vědět, jaký na ní máte názor. Děkuji vám za sledování tohoto videa. Mějte se hezky. Já doufám, že se spolu vidíme u dalšího videa, anebo třeba na nějakém tom streamu.